napadne si to házet na hlavu. Aha, jak napadne tam líst? Jo, to chápu, že tam napadne líst. Oni lezou úplně všude, kde to prostě ještě neobjevili, ale proč zrovna na hlavu? To pěkně padá. Jedna to hodila druhý a byla. Chudáci osmáci. To nevadí. Vy jste na tom stejně. Chci jim dát kolotoč, holčičkám. Co s toho teďka jako máme udělat? Ani se neptám, kterou to napadlo. Chudáci osmáci. Ještě si mají co plakat. Osmák. Štěpánka. Teď jsem za mě, já tě to zkusím. Předškolák osmák. Co to teda? Si na převočení. No. Já vím, kde jsi to chtěla. Váci už se taky perou. Tukni.